knížka určená pro lidi, kteří svoji připravenost na situace, kdy půjde o přežití, berou naprosto vážně. Je nabitá osobními zkušenostmi a nepostradatelnými informacemi, získanými přímo lidmi, kteří byli nuceni přežívat ve válečných podmínkách a během totálního hospodářského kolapsu. Tři anonymní autoři nezávisle na sobě popisují konec světa, jak ho kdysi znali. Jeden prožil obležení Sarajeva v 90. letech ve válečné Jugoslávii. Druhý přežil blokádu menšího města v Bosně během téhož konfliktu, poučil se ze své tehdejší nepřipravenosti a stal se dobře vybaveným preperem. Autorem posledního vyprávění je vysokoškolský profesor, který prožil ekonomický kolaps Argentíny v roce 2001, jenž z bohaté a prosperující země udělal banánovou republiku, v níž lidé doslova hynuli hladem. Síla jejich vyprávění je brutální. Tíha jejich životů je zdrcující. Hodnota jejich rad je k nezaplacení. Knížku dostaneš pouze v Crusaders shopu. Objednej si ji raději hned. Může ti zachránit život.